Přijde chvíle, kdy budete potřebovat vložit do své prezentace ikonky. My si teď ukážeme, jak ikonky do prezentace vkládat a jaké volit. Ikonky můžete například najít zde na iconfinder.com/freeicons. A tady máte k dispozici celou řadu ikonek zdarma. To znamená, já si třeba zvolím hned ty první a dejme tomu, že si chceme vložit nějakou zajímavou ikonku. Dejme tomu třeba tady tučňáka, to je znak Linuxu, znamená operačního systému, ale to je úplně jedno. A já si tady budu chtít vložit na nový prázdný snímek. Tak. A teď vidíte, že když tady máme tučňáka, tak nám to nabízí stáhnout buď jako SVG nebo jako PNG. Jestli si vzpomínáte na naší prezentaci, tak my jsme si říkali, že SVG patří mezi vektorovou grafiku a PNG do bitmapové grafiky. Takže ta vektorová je přeci jenom lepší. Ono tady u těch ikonek byste pochodili s SVG i PNG, ono by to vypadalo docela dobře, ale my si stáhneme to SVG. Takže se nám začne stahovat. Já si to nechám zobrazit ve složce, takže ne soubory, tady to mám. A když budu chtít ikonku, tak pouze ji tam můžu jednoduše přetáhnu. A víte, máme tady tučňáka a teď toho tučňáka můžete jakýmkoliv způsobem natahovat a víte, že je pořád krásně ostrej. A se ho nebudeme moc roztahovat, aby jsme ho moc nedeformovali, ale vidíte, že ta vektorová grafika je opravdu skvělá v tom, že ten tučňák opravdu vypadá pořád krásně. Takže tímhle tím způsobem si takhle můžete vkládat ikonky. To znamená, zase si vyberete další, stáhnete, no a zase ji budeme mít tady někde. Která to byla, tahle? Jo, tahle. Jo, a máme prostě další. Takže takhle budeme moc vkládat ikonky, jak barevné, tak i černobílé. A ty ikonky jsou právě super, protože se velice často hodí k vyjádření toho, o čem chcete mluvit. Může vám to sloužit i jako taková nápověda k různým schématům a podobně. Takže ikonky určitě se nám můžete využívat a vyzkoušejte si několikrát vložení ikonek do PowerPointu.